končí vám jiná u hry Azure Lane. Doufám, že jsem nalze přečetl to správně. A jedná se o první video z této hry. Proč zrovna tuto hru? Hned si za chvilku řekneme, první si tady přepneme přímo do hry. Je to moje první spuštění, takže nevím vůbec, o co se jedná. Tady máme, že si máme vybrat nějaký server, last login, to jsem teďka, jak jsem zkoušel natáčet, jsem vykecával, nechtěl jsem na ten set, ale asi ho dám znova, protože já si myslím, že to je podle regionu a nějak, že by to bylo, to jsou jenom nějaké názvy, myslím, jest přímo. Takže dáme Sandy, jdeme do toho. Takže hned si, až ta hra se spustí, nevím, co to všechno bude, řekneme, proč zrovna tuhle tu hru. Tady už si do toho cracha s tím přijme ve hře. Já to skipnu. No, ne. Dobře. Dobře, joystickem se hýbeme. OK, tady točíme nějaké lodě. Tady máme nějaké, jak kdyby, nějaký, jak kdyby, nějaké rakety. OK, tady se nám nabíjí, nahoře jsou HPčka. Asi nějaké, dobře. Ježiš, to nechci vůbec, skip zase. Já ještě to přičíš. Tuhle postavu mám. The War of Warships. Aha, tu máme nějaké zavěrče bose Bismarck. Dívka se jmenuje Bismarck. A že jsou její HPčka, level 100. OK, tady má nějaký shield. Když kolik těch HPček má. Taková artilérie. On pomohla, jo. OK. Dobře, dobře. Tam domáha nemůžeme, co to je, sakra. Je to proklíkám. A to zbytečně se neprodloužíme. Bismarck. Jasně, tak jdeme, ne? To je tam 49krát má ty plné HPčka, kdyby. Musíme uhýbat, musíme uhýbat. Tak, vystřelíme z baterií hlavní. Tak to ronda vás zabrat dobře, ale tady se ukazuje, kam dopadnou ty její. No a ještě dlouho trvá, jako než to dohrajeme, toto je dlouhý tutoriál. A teďka mi ubývají, máme na to 4 minuty nebo kolik. Já doufám, že mě vůbec slyšíte. To jsem si zvuk zkoušel, ale mám takový jiný pocit. Ona používá nějaký special skill na nás. Oh, odrovnala nám jednu. Z dívek. Dobrý, dobrý. OK, vyber si svou loď. A jak jste už pochopili, nevím, jestli to někdo z vás hraje, pokud ano, nebo to znáte, napište, ale je to vlastně Azure Lane, je vlastně, určitě většina z vás hrá War of Warships, neboli prostě svět lodí. No a to je něco, Azure Lane je něco podobného. Samozřejmě ten gameplay hrací jste viděli, že jinačí, ale v tom smyslu, že vy nehrajete za samostatný ty lodě, ale ty lodě jsou jak kdyby vystupují, místo těch lodí vystupují dívky, které se jmenují podle názvu lodí. Jako moje vysvětlení bylo trochu asi divné, a ne tak, jak to asi jde pochopit, ale místo těch lodí tady jsou dívky, které mají názvy z těch lodí. Třeba tam byl Bismarck, což je vlastně německá loď, ve War of Warships tam nevím, jaký to je tier 7 nebo to, a v Azure Lane to je to ten Bismarck jako dívka, no a prostě má prostě nakupálenou sílu, prostě jste viděli ty kanony a dál, ale on tam ta hra je. Kromě toho, s těma dívkama se můžete seznamovat opět, můžete je pozývat, nevím, tam myslím, že dokonce pozvat na rande, když potom u ní máte nějaký ten náklon, že ona vás má ráda nebo ví, jako, že ty srdíčka nějak, nevím, jak to tady je, tak potom si můžete dokonce vzít za ženu, nebo jako vzít manželství s ní.
Je, jak to bylo, jak jsem natáčel nedávno hru Guilds Battle 2, kde vlastně, jak jsem to tady říkal, že tam můžete si vzít dotyčnou dívku, tady by to mělo i taky. Teďka si mám vybrat jednu z lodí a já ty nevím, zase nejsem nějaký na nějaké ty loli dívky, ale prostě jinakší výběr tu není, jak vidím. Tak nevím, kterou si dám, dáme si tady tu. Jo, tady máme napsané, jaký má skill, to co má, asi tu se může pojít na další. Jo, tam má na ty. Tam má víc HPček, ta je na pohyblivost, já si dám jí. Enter name, budu se jmenovat, já většinou se jmenuju Dark Lord, když na YouTube si říkám Dark Patrick, ale prostě to je klasika. Už je vzebrané, do prčí, tak u sebe Dark Patrick, to se mi dlouho nestalo, že by Dark Lord někdo měl, takže ne. Jo, Dark Patricka nikdo nemá, lol, tak to bylo překvapení. Tady jsme asi v nějakém hlavním menu, jako vypadá to, musím říct, zajímavě, pěkně. Build, OK. Lehké lodě. Build, OK. Nevšip. Komfort. Nevím, doufám, že jsem to dobře pochopil, že prostě ty dívky jsou jak kdyby ty lodi, akorát, že nemají klasické jména a mají jména nazvy těch lodí. Jo, a tady máme nějakou další, jsme dostali RR2, takže dvojkovou. Konfier. Teď mi to budu furt něco klikat a tak, ale ještě bych chtěl vysvětlit, proč tuhle tu hru. Někteří z vás určitě sledují nebo viděli fotky, nebo spíš sledujete třeba i různé cosplayery, cosplayerky, a když už nějaké, tak asi většina z vás, nebo hlavně asi kluci, no u mě to tak je, prostě já nebudu se za to stydět, cosplayerky, a když prostě dotyčná osoba udělá nějaký cosplay, většinou tam dává název toho cosplaye. Mě vyrušila. Udělá dotyčná osoba nebo ta cosplayerka nějaký cosplay, tak většinou tam napíšou na jakou postavu a na jaká to je postava a z jakého anime nebo například vidíte hry, například Azur Lane, ta postava je. Já jsem několik takových cosplayerů viděl, tyhle ani slovy, když to nedokážu, jak to říkám podokola, například například cosplay na Takao, a to já jsem myslel, že to je nějaké anime. Samozřejmě, co jsem se díval a četl, pokud jsem četl dobře, tak Azur Lane by měl mít svoji anime adaptaci, ještě ji nemá, ale by mělo by mít i anime. A proto jsem viděl nějaké ty cosplay, například Takao, Kaga a pak další. Kromě toho v Azuru Lane co i postaví z jiných postav, například ze anime hry Neptunia, anebo je tu i postava Kizuna Al, nebo jak se to čte. Já určitě vám sem dám obrázky, kdybyste neviděli, o kom mluvím, nebo o jaké Neptunia sérii. A takže těch dívek, co tu je, do popisku vám dám odkaz i na nějaký stránky, kde jsou ukázané všechny dívky, nebo spíš lodě, které můžete mít, nebo vlastnit. Když to tak řekneme, a jich tu pak spousta, byly i vlastně speciální, samozřejmě ty postavy můžou mít i jinačí vzhled, teďka ji vidíte tu dívku takhle, když je léto, tak můžou být v plavkách a tak dále. A kromě toho, proč i ještě tu další důvod, protože jak jsem říkal ve War of Warships hraju, nebo hrával jsem, tak v té hře byly různé spolupráce s různýma anime neboli vývojářem a autorama daných anime, protože vyšlo spoustu anime na motivy lodí. Vím, že v Warships byl nějaké challenge poprvé, když jsem to hrál, a nedávno, před měsíce dvoma, byl tam, že Wargaming neboli Warships přímo dalo spolupráci znova s hrou Azur Lane a byly tam různé challenge, a zrovna z jedna byla tam mise, že jste udělali prostě nějaké jednotlivé mise, damage a HPčka a také ty blbosti, nastřelili nějaký damage, nebo na viděli určitý počet kreditu, tak jste mohli získat nějakou velitelku, a zrovna ta jedna z těch velitelek tam byla a dávám ji zde na
vyskočí na obrazovku jakou, nebo v té netpětka o ten tutoriál takový, tak tam zrovna byla, jak jsem říkal. No, to je asi bylo moje vysvětlení, proč jsem se rozhodl začít hrát a natáčet Azur Lane. Kromě toho, co tu máme dál? Tady nám furt něco vykládá. Formation, jako formace. Aha, my si máme formaci. Podle lodí. OK. Tak, omlouvám se, byl jsem trochu vyrušen. Teď tu máme, jak se vlastně, že si máme vybrat jednu z lodí, tak zrovna tu, kterou jsme získali v nějakém tom Summonce, nebo jak to tam bylo. Nevím, jestli to byl přímo Summonce. Že vlastně máte nějakou formaci, dáte back. Jako vypadá to zhledově do menu a pozadí dobře, ale té postavy vypadá jak kdyby 3D, kdyby byly živé. A teď máme dát battle. Nějak co tu vidíme? Protože to video bude asi delší, protože to obkecávám a tak, ale pustili tutoriál. Nahoře vidíme vidím název svého jména, jaký jsem level, nějaký olej tu vidím, max můžu mít 1000, jestli to nebudou, když Bleach Bravesou máte třeba ty kety na Nise, pak nějaké coiny, jasně, a pak nějaké diamanty, jak asi speciální jména, tam slouží zakupování nějakých speciálních věcí. Dole máme obchod, jasně, tam bude asi ty další lodi nebo ty dívky spíš, nevím jestli mu říkám lodi, nebo asi spíš dívky, když jsou to dívky tady. Doky jako loděnice nebo přístav, tak přístav, depot, akve, laboratoř, mission build, OK. Nějaký mail, setting, OK, jdeme dál. No z toho hodí asi do bitvy. Asi ve videu si všechno neřekneme, jasně, to bude nějaká příběhová linka. Pak tu budou určitě nějaké eventy, jak ta pravo jedna, ta ikonka té dívky. Už tady budou asi nějaké, nevím, jestli je multiplayer a tak dále. Vlastně vybereme ten svůj tým. Jo, level 1 tu bude nějaký, dobře. Co máme kliknout na to? Jo, jakože souboj. A tak. Jo, že jeden ten olej to stojí. Prostě to bude ty... Ta ropa, nebo co to je, prostě... dávat nám to nějaké ty... Teď tu jsou nějaké ty loli postavy. Myslím, to byl nějaký update, že tu právě jsou nějaké nové. Takže OK. Na ty já nejsem. Když je vlastně někdo lolikon, tak je to pro nějak dělané. Nevím, proč jsem, mám pocit, že se mi to seká, no, teď začátek. Jo, teďka takhle se uhýbá, takhle se střílí. Kraven, jak se to jmenuje, konec, to bylo všechno. Asi jo. Jo, perfekt, my se porazte, blablabla, bla, bez tady všechno, jasně. Ježiš, ty tutoriály v té hře jsou dobré, ale... Ty postavy můžeme na 500, dobře. Ale fakt nevím, jestli mě jde slyšet, já to zkusím ještě trochu zeslabit radši. Takže dál, a ty tu máme dál. Že chceš chceme odejít, jasně. Tu máme mise. Main mise, že můžeme si vybrat ty bonusy a i za přihlášení určitě bude. Jasně, jasně, jako klasický většina těch takových her. Depot. To je co, nějaké speciální předměty asi pro ty, nebo to je nějaký tech pack. Asi nějaké příslušenství. Jasně, tady máme lodi, dokonce na letadlové lodě tu jsou, jako, nebo letadlové lodě ve stylu dívky, která může používat místo těch speciálních kanonů třeba asi letadla. Dobře. Dokonce nějak kraftění. S torpéda, ne? To byly. Dobře, mision. Jej, to je také vysvětlování, že je to první moje spuštění, takže jsem chtěl zase, ať je to prostě first feeling takovej. Jaký to na ta hra měla mě udělat dojem. Jasně, ty doky v tom přístavu tu mám ukazané, jaké mám ty dívky. Když na ní klikneme, tak nám to ukazuje asi... Jo. Jo, nahoře máme, že může mít nějaké vylepšení díla, jaký level, HPčka, jasně, blablabla, jaké má speciální schopnosti, jaké skiny, a tam je to všechno rozepsané, jasně. Tady můžeme dát geary, co jsem teďka získal, tam byl jeden. To byly ty torpéda, nebo co to bylo, ne? No, přesně tak. OK. Takže to teď na ní máme.
Affection, nebo co to bylo? A ještě je můžeme vylepšit? Nebo co si? Za ty coiny nějaké? To je takový tutoriál pěkný, ale je to zdržující hrozně, protože člověk to kliká a stejně to nic neudělá. No, no. Takže to bude trochu delší video, to, za to se omlouvám, ale radši to prodám všechno. Teď tu máme těžké lodě, jasně, build. Prostě jde ve stylu Samuncu. Tak, pojďme, pojďme, nemáme čas. Nemůžeme držovat. Tak koho dostaneme za dívku? Dostali jsme Kent. OK. Jasně, teď to zase bude formace. No jasně. Že máme jít dopředu. Dobrý, mám. Kde zase bude bitva určitě, jej. No. Jej, to je zdržovačka, to bude mi tak půl hodiny, což nerad, protože pak já většinou ty další videa nerad dělám a většinou to tak dopadne, že dělám. Protože je to hrozně zdlouhavé. Hledáme. Jasně. Jo. A tak. No však jo. Jo, ona musí přes ty políčka dorazit k té lodi. OK, dáme battle. Battle. A vpravo je ta Takao, myslím, pokud se nepletu, to bych chtěl. Jsou tu různé jako rozdělení, že ty dívky se do různého námořnictva dělí. To bych mohl udělat v dalším videu nějaké si, kde oni se prostě do těch námořnictv dělí, prostě jak kdyby německé lodě, tak prostě ten Bismarck má, akorát, že to není napsané Německo, ale zrovna vám to hned řeknu, že to vypadá jak Německo, že námořnictvo. Ale prostě i britské tu je, to tak prostě ty postavy vzhledově tomu odpovídají, že člověk si tady domyslí, jo. Nevím, jestli tam je přímo asi napsané, to není, ale dá se to domyslet podle toho vzhledu, jak oni vypadají. A podle názvu té lodě. Pokud někdo se vyzná z lodí nebo hraje World of Warships, tak mu to hned něco řekne, takže to není vůbec nějaký problém. Teď tu máme nějakou enemy zas. Já dáme battle. Ale asi to rozdělím na více částí, ještě dohraju tohleto. Protože nahrávám už jak dlouho, 17 minut, ještě dobrý, na těch 25 to nějak přežijem, pak uvidí se. Takže já mám taky pocit, že vypnu nahrávání a už tam nebude, to teda už bude končit. Ale to rozdělení těch dívek podle toho daného námořnictva nebo toho neklanu, já nevím, jak tomu ty neříkat, bych mohl udělat. Ale fakt jsem mám pocit, že se mi to seká, nebo v dokonce vpravo také, jak kdyby kolečko ještě se bylo, že se to asi stahuje ještě. Že to ještě bude mít něco na, ke stažení. Já to skipnu, bohužel, to chci, potřebuji to skipnout. Nemám čas to číst. Long Island. Tam byla. Máme jak kdyby bose, fakt se to seká, ty bláho. Co to je? Jako nemám ve nejvýkonnější telefon, to víme. Nebo já to vím, ale mě se tak sekalo. Taky special skill se nám zapl. OK. A včudy jsou všichni. Ježi, co to tam je v tým rohu? To mají oni? Tak to je pěkně vyjebaný systém, že je takhle. Mě to tam chci skipnout a ukazuje mi to úplně nějaké jináčí věci, co chci, než chci. Oh boy. Jasně, udělali jsme to. Co tam bude dál? Kromě těžkých lodí tam bylo ještě něco. A dostali jsme někoho. OK. OK. Level up, no. Mám pokračovat dál v bitvě, ale bych nerad pokračoval. Já vlastně, kolika ti procent to je. A už asi není tutoriál, už to skončilo. Nebo je? Našel jste item. Jo, každý den, když se lognete, tak tady je vlastně zalognutí, co tu máte, tu je nějaká postava, dobře. Limit time, že si můžete nějakou postavu získat, OK, to vypadá super, je.
Tady je first time, něco, login, měsíční, levely, co dostanete, a 8 day login. Super nějaká dívka a coming soon, co přijde dole potom. Nějaký update, patch deal, 26. před 6 dny. Easy rope. Ok, to vyberu potom. Nahoře si můžu změnit ikonku, a i tu postavu hádám, že můžu změnit. Mise, ale kdybych chtěl tu... Já jsem commander. Dobře, já chci vidět to. Třeba ještě rychle ukázat si ty... že tam ty postavy mají různé skiny. Prostě když kliknu na tuhle tu postavu. Jo. Jo, tu máte prostě v shopu, můžete... na ní získat skin. Jo, a tu je potom, když prostě tu danou dívku si vezmete, to nevím jak tady jde, to bychom si museli asi příště ukázat. To je geary, limit break, že můžete vylepšit na nejvyšší úroveň, nebo že na 3 hvězdičková bude. Nevím, co to je toto. To je nějaké speciální vylepšení. A tu jsou nějaké ability její ještě, wow, to je toho dost. Ale kde je tady třeba, že ji máte rádi, nebo tak, to nevím. Ale to bylo pro dnešní, si myslím, video všecko. Určitě, až budu mít více hodin nahraných, tak určitě udělám video, kde bychom si řekli těch rozdělení. To bych tady dal i nějaké obrázky, zase ukázal to na internetu, nebo tam by to někde určitě bude to rozdělení. A plus bych třeba řekl co dále, co si o té hře myslím, kde jsem se už, když jsem se dostal dále, jak se mi ta hra zatím líbí. A jak třeba s těma dívkama, když si chce člověk nějak, máte oblíbenou a chcete si vzít jako Girls of Battle 2, jak to tady se dělá. Takže ti z vás, co hrajou z Azure Lane nebo znají, tak určitě napište do komentářů. A jak říkám, jak jsem teď říkal, pokud někdo z vás hraje, tak určitě můžete napsat nějaké nápady, informace nebo nějaké rady, co a jak pro začátečníka, jako jsem já. No a když dáte like u tohoto videa, budu moc rád a já se s váma loučím a všichni čau.